650 kg se za hostí představí Jaroslav Rianil. No a proti němu za domácí tým BCDT Prostějov Filip Barák. Ve váze do 60 kg za tým Fit Gym SKP Ústí nad Labem Miroslav Šaloun. No a proti němu za domácí tým BCDT Prostějov Lukáš Lekýš. Ve váze do 64 kg za hostující celek se představí Erik Agatelian. No a proti němu Pavel Polagovič. Ve váze do 69 kg za tým Fit Gym SKP Ústí nad Labem Viktor Agatelian. Proti němu za domácí tým BCDT Prostějov Tibor Kružel. Ve váze středních do 75 kg hostující celek neobsazuje, to znamená první 2 body na konto Prostějova připisuje za domácí tým Robert Dilík. Ve váze polotěžké do 81 kg za hosty Jan Klikár. Proti němu za domácí tým BCDT Prostějov Marek Abrisek. Ve váze těžké za hostující celek se představí Marek Vaněček. Proti němu za domácí tým BCDT Prostějov Erik Tlkanec. No a ve váze super těžké na 91 kg za hosty Dan Táborský. A proti němu za domácí tým BCDT Prostějov Marek Chmelák. Představme si rozhodčí, kteří budou dohlížet nad regulárností dnešního utkání. Hlavním rozhodčím je pan Dušan Hečko z Olomouce. Dále pan Josef Duraj z Olomouce. Miroslav Baltý z Ústí nad Labem. A pan Lubomír Zetek z Janova. Vítejte v Prostějově. Soupeřů na!